a to získává pár číslo 57, Ondřej Bila, Vanováková, Prčovice. Takže titul pro tento taneční pár za čtvrté místo vznikla Latinské Ameriky. Pojďme na místo třetí a pár číslo 98. To byla Šárka Sasková, Vojvoříčany. Takže to je bronzová medaile, kde přicházejí Jarková, paní Jana Krtičková a pan Tomáš Pánko za Kongresové centrum Alvis Hradec Králové, jakožto ředitel tohoto centra. No, my se dostáváme na příčku druhou a s ní spojenou stříbrnou medaili, kterou získává pár číslo 61. Jakub Postíšek, Ester Dostálová, taneční klub Olomouc. Takže to je